Láska. Jo. A ty? Jo. Nemáš cigu? Ne. Nekuřečka. Už jo, no. Kuřák. Už ano. Nie som tu kvôli sebe, ale kvôli nej. Nejde to utopiť vo víne, všetko sa stalo povinne. Rutina, drobnosti, ktoré necení. Nemá chuť na mňa v posteli sa otočí. Mám pocit, že sa snažím za oboch, kedysi poloboch. Neviem rozosmiať, rozrešenie hľada v kostoloch. Rannú kávu si dá radšej v práci. Pred telkou často zaspí, vonku hrá to, no doma ma chladnom zasklí. Vzali sme si možnosť bez druhého prežiť, pritom neviem veriť, nemáme sílu sa zmeniť. A ja som to veľmi chcel, Zřídka, kdy ale už nie. si mě všímá. Zřídka, kdy pro mě trpí. Trápí mě, že se s ním už nedokážu smát. Že se mě nezeptá, nic mi už neříká, že mě už nelíbá, hořkost polikám. Vieš čo, ja ti pomôžem, Co? aby si nemala hriech. Počkej, ty jsi věřící? Nie. Nie, ale neboj sa. Poď. To já zvládnu sama. Vážne sama? Dobre, tak keď to zvládneš sama, tak skoč. Jo. Skoč, urob to. Pozri sa, Dula, skoč. Tak čo, jak chceš to odpočítať? Drž hubu. Tak skoč ty. Tak skoč. Proč mám skákat já? Mám skočiť prvý. Jo, skoč první. Tak ja idem skočiť prvý. Tak pojď. Skoč. Že skáčem? Dělej. Skáčem. Ty jsi srap. A Jo. ja som není žiadny sráč. Nechaj ma tak. Ak mi do toho chceš hovoriť, tak skoč prvá. Jo, tak jo. Nechaj tak. Jo. Jo, tak ja skáčem. Tak já skáču. Dobre. Tak skač. Skáč? Ne. Skáč? Co děláš? Ne, co na mě šaháš? Pozor! Pust mě! Tak, no. Pozor! Počítám si zítřky na základě dnešků. Dnešek jsem spočítal podle mých včerejšků. Tak silný buď a netrap se, vypni hruď a pochlap se. Probuď v sobě Fénixe. Poďme domov.